Film je jedna z nejdynamičtějších forem umění. Film je zároveň velmi lukrativní biznis a zábava, kterou si denně užívají miliony lidí. Chápu, že najít středovou cestu mezi uměním, biznisem a zábavou není vůbec jednoduché. U historických filmů obzvlášť. Je třeba říct, že historický film nemusí nutně sloužit jako strohá učebnice dějepisu. Naopak, měl by zábavnou cestou doplňovat informace, které jsou v učebnicích nalezení, a v nejlepším případě se s nimi nerozcházet. Filmy, které budou následovat, jsou alespoň pro mě ultimátním mixem umění, zábavy a historické autenticity. Master and Commander je film režiséra Petera Weira, vydaný v roce 2003. Byl natočen na motiv románu Patricka O'Briena. Film spojuje prvky hned z několika jeho knih z námořní série. I když jde o fikci, jeho romány jsou inspirovány skutečnými událostmi a postavami. Vyznačují se pečlivým historickým výzkumem a jsou ceněny pro svou pozornost k historickým detailům a přesnost při zobrazování života na moři na počátku 19. století. Snažil se o zachycení tehdejšího jazyka, zvyků a námořních tradic. Film sleduje dobrodružství kapitána Jacka Aubreyho, kterého hraje Russell Crowe, a jeho posádky na palubě HMS Surprise během napoleonských válek. To je odchýlení od knižní předlohy, neboť v O'Brienově románu je popisována válka mezi Brity a Američany v roce 1812. HMS Surprise pronásledovala americkou loď, nikoli filmový francouzský Acheron. Tato odchylka měla jasný cíl – udělat film lépe prezentovatelný pro americké publikum. Postava kapitána Aubreyho vychází ze dvou reálných osob. Prvním je Lord Thomas Cochrane. Ten posloužil jako předloha i pro postavu Hornblowera od C.S. Forestra. Na brize HMS Speedy zajímal fregatu Španělů El Gamo, což byla loď s výrazně většími rozměry a palebnou silou. Cochrane nejdříve vyvěsil americkou vlajku, což Španěli zmátlo a nespustili palbu. Jakmile se Speedy přiblížila, Cochrane změnil vlajku na britskou. El Gamo na tak malou vzdálenost nemohla pálit, protože děla nedisponovala dostatečnou depresí, aby zasáhla tak nízkou loď, jako byla Speedy. V dalším případě Cochrane zase předstíral, že je jeho loď neutrálním dánským plavidlem, a to z toho důvodu, aby se vyhnul konfrontaci s jinou španělskou fregatou. Druhou osobou je kapitán William Woolsey. Během kotvení na Jamajce obdržel informaci od rybářů, kteří tvrdili, že spatřili menší španělské plavidlo v okolních vodách. Kdyby Woolsey vyjel na jejich pronásledování na palubě fregaty, Španělé by mu pláchli. Zapůjčil si tak menší šalupu, kterou přestrojil za rybářskou loď. Pomocí této lsti padla po krátkém boji španělská loď do Woolseyho rukou. Motivy těchto situací se objevují i ve filmu. Master and Commander úspěšně zachoval ducha a historickou přesnost O'Brienovy práce. Byl vyzdvihován za technickou stránku a realistické zobrazení aspektů života na britské válečné lodi a námořní taktiky. Kladně byly hodnoceny i kostýmy. Štábem bylo vše pečlivě prozkoumáno a nastudováno za účelem vytvoření co nejvíce autentického podání tehdejší námořní války a každodenní rutiny na lodi. Film například ukazuje malé, 12-leté, někdy i mladší chlapce na palubě, takzvané young gentlemen. Děti z aristokratických rodin byly často v tomto věku posílány na lodě, aby sloužili jako pomocníci důstojníků. Měli se naučit námořnickému řemeslu a získat tak náskok a možné brzké povýšení do důstojnické hodnosti. Dnes by se dali přirovnat ke kadetům. Zvukový design je vynikající a umocňuje atmosféru boje. Zvuky různých typů dělových projektilů a následné nárazy do dřeva byly na střelnici nahrávány 3 měsíce. Stříleli grapeshoty, což bylo několik menších projektilů s výsledným efektem velké brokovnice, dále chainshoty a barshoty, které se používaly na lámání stěžní. Míra smyslu pro detail je ilustrována i výrobou téměř 27 mil lan. Zatímco moderní lana jsou pravotočivá, ta v napoleonské době byla s levotočivými snopy. Jak už to tak bývá, tvůrci byli rádi, že se film alespoň zaplatil. Profit nebyl velký. Zdá se, že film vyšel v nepříliš vhodnou dobu. Poptávka diváků byla spíše po začínajícím žánru superhrdinu. Realistický film se nemohl vyrovnat X-Menům a Spider-Manům.
Ačkoliv O'Brienovy knihy nabízejí hodně prostoru pro další filmová dobrodružství, možnost pokračování byla po finančním neúspěchu smetena ze stolu. Das Boot, česky ponorka, je německý film vydaný v roce 1981 v režii Wolfganga Petersena podle stejnojmenného románu Lothara Knutra Buchheima z roku 1973. Sleduje posádku německé ponorky U-96 během její patroly v severním Atlantiku a následné plavbě po Středozemním moři. I když se jedná o fiktivní dílo, zobrazený život německých ponorkářů je realisticky zpracovaný. Autor knižní předlohy Buchheim byl válečný korespondent, který se během druhé světové války plavil na různých plavidlech Kriegsmarine a později se dobrovolně přihlásil ke službě na ponorce. Jeho zážitky dodaly románu určitou míru autenticity a tento realismus byl do značné míry zachycen i ve filmové adaptaci. Buchheim svou knihu zabalil do protinacistického hávu. I když se děj knihy a následně i filmu odehrává v roce 1941, kdy se ponorkové válce stále dařilo a morálka byla vysoká, je cítit silný poraženecký tón a kritika velení. Tento defétismus a otevřený antinacismus by zapadl spíše do období konce roku 1943 nebo roku 1944. Kapitán Heinrich Lehmann Willenbrock a Hans Joachim Krug, skuteční námořníci, kteří sloužili na ponorce U-96, působili u filmu jako konzultanti. Režisér Peterson byl posedlý tím, aby interiéry ponorky byly co nejpřesnější. Kulisy byly postaveny podle fotografií interiéru, které pořídil sám Buchheim. Jak kapitán Willenbrock, tak i ponorka se dočkali konce války. Kniha i film to mění z důvodu umocnění protiválečného vyznění. Navzdory veškerému úsilí o co největší přesnost a problémům s natáčením na moři, byl Buchheim nespokojen s malými detaily. Vadilo mu, že v několika scénách se nechovali námořníci profesionálně. I v těch nejvýpjatějších chvílích podle něj zůstávali námořníci klidní. Stejně tak mu vadilo i hození hadru od oleje do obličeje korespondenta. Na skutečné ponorce by si dle něj takové chování nikdo nedovolil. Film Das Boot je uznáván pro svou historickou přesnost při zobrazování drsných podmínek, ve kterých musela posádka žít, klaustrofobické atmosféry a psychologického tlaku na posádku. Peterson mistrovsky přenáší emoce na diváka. Stísněnost, strach a panika. Film jako celek působí velmi komplexně a nadčasově. Jde rozhodně o nejlepší film o ponorkách z druhé světové války. Film byl v roce 1985 přestříhán na šestidílný seriál a rozšiřuje tak původní verzi o dalších 150 minut. Stezky slávy z roku 1957 od Stanleyho Kubricka čerpají ze stejnojmenné novely Humphreyho Cobba z roku 1935. Inspiruje se skutečným incidentem, známým jako Swan Corporal's Affair. Ve zkratce, plánovaný útok francouzské pěchoty selhal po nepřesné kanonádě, která zasáhla zejména území nikoho a vlastní zákopy. Muži odmítli do útoku proti pečlivě připraveným pozicím nepřítele, které nebyly změkčeny palbou děl. Velicí důstojník vydal rozkaz dělostřelcům, aby spustili palbu na vlastní zákopy, tentokrát úmyslně v rámci trestu za údajnou zbabilost mužů, kteří odmítli zaútočit. Naštěstí pro ně důstojník dělostřelectva tento rozkaz odmítl splnit a požadoval jej písemně. Vše vygradovala polním soudem a exemplární popravou pěti nižších důstojníků z řad pěchoty. Kubrick tento pozměněný příběh incidentu ze Swan použil jako optiku k prozkoumání tématu morálky, vztahu důstojníků s obyčejnými vojáky, nespravedlnosti, marnosti a hrůz války. Zachycuje podstatu éry bez zatížení patosu a provokuje otázkou, zda lze považovat za zbabělost situaci, kdy se člověk nenechá dobrovolně zmasakrovat. Ukazuje kontrast mezi vysokými důstojníky, kteří mají rozhodovací sílu bohu, a obyčejnými vojáky, kteří budou pravděpodobně semleti tak jako tak. Buď nepřítelem, nebo popravčí četou. Stezky slávy se ve své době nedočkaly velkého úspěchu.
kontrastu s ostatními válečnými filmy té doby byly až příliš cynické a surové. Prostě silně protiválečné. Ostatní válečné filmy byly spíše dobrodružné akce, kde se z každého mohl stát hrdina. Stezky slávy se nemohly ve Švýcarsku téměř 20 let promítat z důvodu pošpinění francouzské důstojnické vrstvy. Ve Francii sice tento film nebyl oficiálně zakázán, nicméně jeho uvedení bylo zhodnoceno distributory jako velmi nevýhodné, protože Francie tou dobou zažívala napjatá léta díky válce v Alžírsku. Franco film ve Španělsku zakázal kvůli jeho pacifistickému vyznění. Diváky byl znovu objeven a doceněn až s růstem protiválečného sentimentu 70. let. Existují filmy, které za 10 let od natočení nejsou relevantní, prostě zestárnou a už nemají divákovi co předat. To ale není případ téměř 70 let starých stezek slávy. Sledujeme muže a jejich prázdné duše. Muže s ukradenými životy, kteří přišli o svou lidskost. Není to samotnou brutalitou konfliktu, ale spíše tím, že je na ně důstojníky nahlíženo s pohrdáním a očekáváním, že beze slova obětují svůj život. Obětují život pro mocné, kteří je využívají jako figurky při své cestě za povýšením a slávou. Film je zakončen znovu nalezením lidskosti, které zanechá silnou stopu. Zpívající Němka přemění zábavu a rozptýlení hledající muže, kteří se chystají zpět na frontu ze stáda připomínající zdivočelá zvířata na klidný hlouček, zahloubaný do sentimentu a nostalgie. Ponoří muže hluboko do svého nitra, kde se s realitou musí poprat každý sám. Za mě jde o dechberoucí dílo, které si zaslouží vaší pozornost. Další film Stanleyho Kubricka, vydaný v roce 1975, byl natočený podle románu Williama Makepeace Thackeraye s názvem Paměti urozeného pana Barry Lyndona. Vypráví příběh fiktivního irského tuláka Redmonda Barryho, který po vzoru svého reálného předobrazu, kým byl Andrew Robinson Stoney, stoupal všemožnými pochybnými metodami, při kterých nejednou změnil svou identitu po společenském žebříčku. Jde tak o neobyčejně obyčejný příběh lidského vzestupu a pádu, který se odehrává v Evropě v období 18. století. Román Paměti urozeného pana Barry Lyndona je satirické dílo. Kubrickova adaptace zachycuje podstatu doby a zároveň zpracovává ironické a satirické prvky tohoto románu. Kubrick kromě tradičního protiválečného motivu chtěl poukázat i na to, že zoufalá snaha dosáhnout vyššího postavení v rámci nesmyslné společenské klasifikace přináší vždy oběti. Díky Kubrickovo fanatickému perfekcionismu je film prakticky dokumentem o tom, jak se v tehdejším Irsku a Anglii žilo. Prostředí a kostýmy byly pečlivě nastudovány a zvoleny tak, aby přesně odpovídaly období, které film znázorňuje. Bylo dosaženo téměř dokonalého vyobrazení 18. století. K tomu dopomohl i využíváním zejména přirozeného světla, a to i v interiérech. Aby Kubrick dosáhl svého a mohl točit v temných místnostech osvětlených jen svíčkami, použil světlocitlivé objektivy, které NASA nechala vyrobit pro použití při průzkumu měsíce a upravil je pro filmovou kameru. Barry Lyndon je alespoň pro mě jeden z filmů, ze kterého mám pocit, že svého diváka respektuje. Je to vizuálně nádherný a inteligentní film, ve kterém je každý záběr dovedený k dokonalosti. Barry Lyndon je jako pohyblivý obraz z 18. století. Někdo ho však může vnímat jako chladný, odtažitý film s rozleklým tempem. Přestože se film setkal zpočátku se smíšenými recenzemi, postupem času si získal kultovní status a nyní je považován za jedno z Kubrickových mistrovských děl.